jste? Jsem světlodrazí a mé zářivé paprsky změní svět na prostor nebeský. Na můj povel v mžiku všichni spatří náš svět v nevídané záři. Kamkoliv dopadne můj ostrý zrak, odežene z tváří každý mrak. Lidem se před očima mlha rozplyne, objeví zvláštnosti prosté a nevinné. Všem lidem s pohledem čistým a jasným zdá se svět ještě víc bohatší a krásný. Svět, který vidíte, je nádherný sen a proto budiš veleben. Kdo jste? Jsem světlodrazí a má zář promění svět před očima lidí. Na rozkaz můj padají šupiny a lidský zrak zří půvab nevinný. Ať kamkoliv se podívám, křišťál se třpití. Kdo byl sám, je náhle šťasten s ostatními, zná krásu, jistotu, zří půvab kopretiny. Tak každý z vás, kdo zrak má čistý, zří krásu světa kouzelnými místy, se prochází jak pohádkou, duši má něžnou, přelehkou.